Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Sirotčí farma. Ušouravej, Šneku, co ten drak dělá? Kdy už hodlá zaútočit? Tyhle ty přes časy budou stát naše klienty pěknej balík. Jen se mu hodil! Jančo, ten je taky tvůj! Paráda, Liančo, seš mistr světa, špičkovej lovec draků. Jejda, Liančo. Hektor mi taky radši řídit. Jsou ty prachy přivázaný. Překontroluj ještě jednou provazy, Liančo. Gvizdo, kontroloval jsem je třikrát. Během letu se mohli uvolnit, takže jsou nutný mimořádný opatření. V tom pytli je dost zlata na to, aby jsme si slušně žili hezky dlouho. Co to tu voní? Ostružiny, kaštan, rašelina. Vím, co to je, Gvizdo. To je troglodinglský les. Jsme kousek od sirotčí farmy, vím to jistě. Já z toho snad osizím, máš pravdu. Myslíš, že si nás tam ještě pamatují? Ne, dávno zapomněli. Panečku, Gvizdo, prožili jsme tam šťastné časy. Vážně? Možná ty máš krásný vzpomínky. Liančo, ten nejsladší, nejhezčí, nejmilejší medvídek na farmě, mazlíček matky Haberdový. Pro tebe hold zlatý časy. A co moje maličkost? Asi si zapomněl na ty kouzelný přezdívky, co mi dávali. Štěnice, červík, pulec, strašpitel. Jasně, mám báječný vzpomínky. Ale musíme se tam přece zastavit, když letíme kolem. Nevím, jestli je to dobrý nápad. Vezem takovou hromadu prašulí, že je podle mě nejdůležitější najít bezpečný úkryt. To je škoda. Zrovna jsem si vzpomněl, kde je schovaný kvizar. Můj vycpaný kvizar? Jak mi ho ten bouchač Klotar ukradl, když mi bylo 10? Hele, když jsi věděl, kde je, proč si mi to nikdy neřekl? Já netušil, že si tak považuješ hračky pro mrňata. Vůbec si ji nepovažuju, ta uhozená věcička je mi úplně ukradená. Ale možná by bylo fajn stavit se za naší máti, teda jen na zdvořilostní návštěvu. S kvizarem to nemá co dělat. Jak myslíš, Gvizdo? Takže, kde ho teda ten lump schoval? Podívej, Gvizdo, pečou si maso jako za starých časů. Masíčko. To není z kuchyně, Liančo, z celého domu se valí kous. Jednou se to muselo stát. Farma s dětma a jednou starou paní je pro draky snadnej cíl.
Máti nás vychovala, Gvizdo. Musíme jí najít. A jestli není pozdě, tak i pomstí. Hele, ne tak zhurta, siláku. Taky chci tomu drakovi ufiknout kebuli, ale teď už bude světelný roky daleko. Jančo! Vážně najdete máti a všechny ostatní? Ne? Kde ses tu vzal? Já se schovával, kdyby se drak vrátil. Který pak to byl, Bortak nebo Muglur? To nevím, pane. Ulil jsem se a šel do lesa na ostružiny. Když jsem se vrátil, farma byla spálená a všichni zmizeli. Jak se jmenuješ, chlapče? Jmenuju se Toby, pane, a vy? Chlapče, před tebou stojí proslulá, světoznámá, famózní dvojka, nedostižní lovci draku, Gvizdo a Liančů. Bezplatný odhady, služby se zárukou. Vy jste Gvizdo a Liančů, ti, co žili na téhle sirotčí farmě? Osobně. A při troše štěstí ti možná dáme autogram. Je, to se povedlo, že jste oba lovci draku. Tady pan Liančů je určitě lovec draku. Prý na to měl našlápnuto už na farmě. Ale pan Gvizdo, to je vtip. Máti říkala, že to byl největší strašpitel a srap, jakého kdy viděla. Já a strašpitel a srap? Ne, to je skandál a ostuda. Takže, Liančů, ať chceš nebo ne, zůstaneme tady, jak jsem říkal, a najdeme toho draka, máti a její děti. Panečku, ukážeme jim, že Gvizdo není žádná padavka. To si pište. Tak, začneme od začátku tím drakem. Co o té bestii víš? Povídalo se, že děti požírá hrozná příšera. Ale máti říkala, že je to nesmysl, který nás má vyděsit. Nehrajte na mě, Gvizda říkala vždycky. Nehrajte na nás, co? Jejda, vlastně nevím jistě, jestli to říkala takhle. Možná jsem ji špatně slyšel. No tak dávej pozor, prcku. Protože plán Gvizda srabí srdce bude bomba. Poslyš, Gvizdo, říkal jsi, že tvůj plán je bomba, nebo mám v uších burákovou pomazánku? To je teda plán, vypadat jako klauni. Hektore, můžeš si odpustit ty drží poznámky. To nevíde, Gvizdo. Mě nebude drak nikdy pokládat za dítě. Fakt si myslíš, že se drak stará, jak velká je jeho sváča? Párek je vždycky párek, že jo? Velkej nebo malej, pořád je to párek. Jsme jen návnada. A jen co drak zaútočí, přestanem si hrát na děti. Ty vytáhneš svý zbraně a rozluč se životem, draku. A kde máš zbraně? Nese je Hektor. Ojojoj, promiň, kámo, já zapomenul. To se mi snad zdá. Chceš nás schválně znemožnit před tím klukem? Tak na co čekáš? Snad si nemyslíš, že celou tu štreku pofrčím já? Zpomal, podívej, Liančů, Hektor malej. Žádnej strach, mladej, nemáš se čeho bát. Pořád jsem tu. Já se nebojím, já přece nejsem žádnej Gvizdo. Jejda. Řekni mi, chlapče, jen mezi náma dvěma, co to přesně znamená bejt Gvizdo? Říkáme to o někom, kdo se počůrá do kalhot, protože má nahnáno. Ale já to neříkám. Já nejsem sketa, jsem lovec draků, lovec draků! Slyšel jste to, pane? Uzuřících zeber. No nic, jen klid, mladej. Nezapomeň, že jsem lovec. Pane, co uděláme teď? Hezky zachováme klid a... vezmeme roha! Co to? Ne! Gvizdo? Toby? Tady jít, Toby, Gvizdo. Mm.
to je ten samý drak, co byl na farmě. Nebýt dobrý, Liančů, co uděláme? Pořád máme naději. Nesnědli je na místě, odtáhli je do doupěte. Musíme je najít a rychle. Drak nevychovaný. Kde to jsme? To se mi snad zdá, moji kamarádi z farmy. Jak jste mi mohli posledně frknout? Najednou se tu vyloupnete, rošťáci. Ale nebojte se, bude tu pro vás fůra práce. Ten smích znám. Sakryš, to je Klotar. Ten mizerný, smrdutej, špinavý lotr Klotar. Jak jinak? A jak to, že znáš mý jméno? Ukaž se mi. Neznám tě, ten ufňukanej, podlejzavý ksichtík, ty pulčí oči. To mě podrž, jestli to není měkejš a poseroutka Gvizdo. Hele, a proč jsi oblečený jako děcko? Jistě nejseš takovej žebrák, abys musel pořád nosit ty šaty, co z nich chodil na farmě. To nejsou jeho šaty, je to převlek. Pan Gvizdo je lovec draků a ty dostaneš na kokos. Lovec draků, pan Gvizdo? Já se smíchy počurám do gatí. Vidíte, pane Gvizdo, nemyslím si to jenom já. Chceš vědět, co jsem tvýmu lovci draků dělal doma na farmě? Pamatuješ, jak jsem ti strčil škorpiona do trenek? A jak jsem ti podpálil postel při poledním spánku? A jak jsem ti šlohnul tu uhozenou vycpanou hračku? Vycpanou hračku? Jakou hračku? Já nikdy hračku neměl. Jo? Tak co je tohle? Můj kvizhar. A když jsem kopal díru, abych ho schoval, objevil jsem tenhle důl. Není to legranda? Ne, ohromná legranda. Promiň, že se nesměju. Špatný, konec stopy. Neboj se, Hektore, když lovci stopa vychladne, nohy má stále odvážné. Nenecháme Gvizda v nouzi. Hektore, ta stopa se zase objevila. Bojím, snad ještě nesežral. Taky doufám, že jsou živí a zdraví, Hektore. Tenhle drak nemá nohy, není samej drak. Máš pravdu, nemá nohy. Tohle není ten drak. Do dračího hnízda lépe nešťourat. Snad ti nebude vadit, že naše shledání odbydu tak rychle mločí, hubičko, ale ty máš práci a já si musím dát slofíka. To zrovna, Klotare, pro tebe nehnu prst. To je na tobě, Gvizdo, ale budeš mít na svědomí naši máti. Máti? Neměla mě tak často tahat za ucho, takže jestli nechceš, aby se jí stalo něco zlýho, radím ti, aby se zdal do práce. Máti! A tady jsi, kde jsi pro boha byl? Umírala jsem strachy, jestli se ti nestalo něco hrozného. Jakoby to, že vás nějaký příšerný cvok zavře v tomhle dole, nebylo dost hrozný. Kdo je ten tvůj kamarád? Vy ho nepoznáváte, máti. To je ten sráb, strašpitel, ufňukánek. Kluk, co by vyhrál závody v breku. Kdo by to řekl? To je Gvizdo. Zvláštní, já jsem se v tom popisu nepoznal. Máti, Gvizdo nás přišel zachránit. Teď je z něj lovec draků. Vidím, že ses ani trošku nezměnil, Gvizdo. Pořád ty báchorky odrací. Je to pravda. Skutečně jsem lovec draků. Proč mi nikdo nevěří? Jste všichni hluchí, nebo co? Jsou draci a jsou lovci. Dejte si ty dvě věci dohromady a máte lovce draků. Jedna velká lež za druhou, Gvizdo. Měla bych ti vymít pusu mídlem a vodou. Stejně tu zůstaneme a venku není nikdo, kdo by nás zachránil. Ale je.
Je tam přece pan Liančů. Určitě nás už hledá, ten nás zachrání. Liančů? Vy dva jste pořád spolu? No, jestli je na blízku Liančů, možná máme ještě naději. Vždycky byl tak silný. Liančů byl vždycky tak silný. Už toho mám dost, slyšíte dobře. Liančů sem, Liančů tam. Mám toho siláka rád, aby jsme si rozuměli. Jenže já taky existuju. Možná nejsem hrdina, ale taky ne zbabělec. A dokážu vám to. Dokážu to celému světu. To já vás zachráním. Zvláštní, tohle místo znám. Liančů! Joho! Mám novou stopu. Liančů, stopa. Mám stopu, Liančů! Ano, Gvizdo. Už si vzpomínám. Tady schovával Klotar Gvizdova Kvizara. 2052, 2053, 2054. Do útoku! Nepolevujte, děti, nepolevujte, už to skoro je. Co sakra? Šťastnou cestu, Klotare. Jo, málem bych zapomněl. Už je nebudeš potřebovat. Nic ve zlým, jo? Já vím, pomsta není nic hezkýho, ale panečku, jak člověku udělá dobře. Tak, panstvo, hoďte sebou. Zvedáme kotvy. Hector musí hrabat, je tam. Gvizdo. Ztrácíme čas, Hektore. To, co cítíš, není Gvizdo. Je to jeho kvizar, který je tu pohřbený. Jo, co ty děláš? Hektore, důležité je najít Gvizda, ne jeho hračku. Jdeme. Sakr, ble, musí na to být nějaký fígl. Potřebuješ si ho píchnout. Konec zábavy, prťata, všichni zpátky do práce. No tak, pane Gvizdo, dejte mu co proto. Jo, jasná věc, dám mu co proto, akorát, že má zbraň. Co je to s ním? Myslím, že na nás hraje Gvizda. Pořád stejnej srabík jako vždycky, viď, Gvizdo? Ten smích. No tak svišti, hybaj všichni zpátky do dolu. Nikdo ani hnout. Co? Co jsi to říkal, ty bačkoro? Gvizdo, možná bychom měli. Ne, nikdo se nehne, já se o něj postarám. Hrát Gvizda není můj styl. Řekl jsi o to, pulečku. Na srabáka seš dost rychlej, tím líp, mám totiž rád výzvy. Děkuju.
Ajaj. To jste vy, Máči? To? O, Liančo? Víš to, měli bychom to z krku rychleji, kdyby se sebou přestal mrskat. Vypadá to, že ty koleje tady nejsou pro tebe. Je. Sláva, Liančo, já věděl, že přijdeš. Ty si fakt myslíš, že ti na to skočím? Ani náhodou, to je provařená finta. Liančo, ten je můj. Postarám se o toho mizeru úplně sám. Jseš sice zbabělec a fňukna, ale hraješ skvěle. Málem si mě oblafnul. Jak si přeješ, Gvizdo? Liančo? Já! Musíme rychle pryč, důl se propadne. Gvizdo, počkej! Kruci, řekl bych, že má po tom závalu o kolečko míň. Vážně si ho tu chcete nechat? Jistě, je to moje povolání. Konec konců o beznadějných případech něco vím, viď, Gvizdo? A jo, vidíte, jak jste vypiplala mě a Liančua. Tedy, pane, tam v dole jste byl senzační. To nic nebylo, to je náš denní chleba. Ne, je to tak, fakt jste tam sehrál parádního Gvizda. To se mi snad zdá, nezačínej s tím zas, prosím tě. Ale ne, pane, s kamarády jsme si řekli, že se hrát Gvizda odteď znamená být hrozně statečný. Jako moc statečný lovec draků. Máči, jak chcete znovu vybudovat farmu? Jako jsme to dělali vždycky, Liančů, vyhrnem si rukávy a pustíme se do práce. Něco mě napadlo. Není to moc, ale můžou se hodit. Ale Gvizdo, to je příliš, nemohu to přijmout. Ale to nic není, lovci draků našeho kalibru si přijdou na slušný peníze. A navíc zdaleka tím nemůžeme splatit všechno, co vám dlužíme. Ta krajta, to je drak. Víš, Gvizdo, jsem ráda, že ses přece jen tak moc nezměnil. Žundám, žundám. Hráli v českém znění Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká a další. České znění připravili Helena Rejšková, Eva Štorková, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Somolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Libor Hruška. Česká televize 2013.